Whatever, whatever, ahoj lidi, mám tady pro vás teďkon z první záběr. Já Rajsgerm právě tady ze hry Turish Play 2, jak hraj za Berserkra, za Shadow Skills a jeden je třeba tady, takže když tak se v klíčku koukejte, pokračujeme, tedy já jsem říkal této scény prostě Torche 2 za Berserkra, mám ji zatím tak pojmenovanou a tato není vysloveně průchod skrz tny, že bych natáčel detailně krok za krokem, jak tuto hru procházím, ale tohle to je prostě, no, sestříhané procházení lokací a i tady to tady zaměřené, tady mám na bossy v této hře a na zajímavé příšery, na věci, protože já tuto hru procházím zase znova, jen tak v volném čase, tak z toho chci něco mít, zase nějaký hezký, pěkný materiál, tak si to natáčím. Lidi, takže pokračujem, koukejte se. Jak mravenci v lese. Je to nějaká žába, nebo nějaké mouchy se. Žába, já jsem prošlap žábu. A jako louže. A tady. Robot. A mravenci? Nikde? Právě něco léta, nějaké tečky černé nebo taká ta, já to přiblížím. A tady to je třeba co, jak tady letí, tady ten motýl, nebo co to je tady. Ten motýl. Ne, nebo, tady, ten brouček malý, tady bramené, to tady. Je jako zmizel. Tady je, ne? Jasně, tady a tady další. To je pro boha, jo, ale to není bramené, to vypadá jak nějaká moucha nebo co to je, a tady to, tady ty světlušky, tady ty modré třeba, tady co, to je dobré, ne? Tak jo, dobrý, se líbí. Když tak. Jdeme tady projít portem. Tady toho robota asi nikdo nebude jíst, ono jak si kouví, nebo lépe řečeno nejde jak snít, brabenci se na ním asi nepochutnají, nedá se nic dělat, možná brabenci vyhrali, už nic nezůstalo. Ale na druhou stranu, nevypadá to trošku jako Big Daddy? Hele, to vypadá jako Big Daddy, to je ten z Bioshocku. Takže když je to teda a žába zase, yeah, takže Big Daddy, jasně. Jo, tak ten byl už překonán, Big Daddy. Prostě se těmhle nějak říkáte v této hře, není to fakt Big Daddy, prostě tak vypadá, no. Není to Big Daddy, jo, no, není, prostě je to nějaký železný golem s tím, steampunkový na páru. Yeah. Takže, tady bažňák, najdem třeba něco tady bažňák, úžasného, kdyby, něco, ne, a tady to je kiki. A tady, jo, a tady zase moucha, další moucha. Moucha opět. A jo, tady je něco potopeného, tady je nějaká růra, kolečko. Ale jinak tady asi nic není. Tady další kolečko ve vodě. Jo, tady ztrácí kola. Tak to tady bude nějaký rozbitý stroj, třeba tady, to bude odsud se to pumpy, nebo by to bylo z tohohle mechanismu, no, asi by to byla nějaká obrovská exploze, jako kdyby nějaké hodiny vybouchly a udělali tík a pak BOOM. Já nevím, kdo tady bude doplňovat atmosféru, že hodiny tíkají, já jenom, že tady to už vypadá spíš jako, je tady nějaký výfuk a tady je nějaký plech, úplně hustý plech prostě ve vodě a zatím se nějak nerozložil. Co
tady ten plamen třeba? Nic. A tady? Tohle je jako nějaký obličej? No, vypadá to trošku jako obličej, řekl bych. Tady tohle to. Jako nějaká tvář. Opravdu krásné. Tady má oko jakonec. Tady konečko. Tohleto jako nos. A tady, tady ten obdelník, že je to jako, no že je to pusa, jasně. Tak, to se mi líbí. Nice. Dobrý. Tak co, jdem si podívat ještě dál, ne? Tady bude něco. Je tady tak rozpadlé. No, kdybyste se mě ptali, co náhodou hledám, tak já jenom prozkoumávám hru, protože fakt, já bych řekl, no, hru tu Archive 2 už celkem znám. A tady je něco. Tady je něco, no, to se mi povedlo, zničit tu příšeru, ošklivou, a to jak si nějak nechci zmizet. Poražená příšera, ale ona tady není vidět, jak se jmenovala, já to mám v nulém display, tam tu příšeru jsem porážel, to je boss, takže ten je zničený. No a to je asi všechno, takže nic jiného jsem vám nějak ukazovat nechtěl. Asi už. Že ano, tady je to ještě. Žába by tady byla třeba. A já myslím, že tady najdu třeba něco strašidelnějšího, no tak to je tady nejstrašidelnější, tady poražená příšera, to je to opravdu strašidelné, že je příšera poražená. No, lidi, uvidíme se zase tady potom. Tak zatím. Tam za vodou rákosí. Trestám příšeru šňů. Armored Bloodwalker. Bloodwalker, aha. Hele, tady Kiki vyvolá na kostlivce. Franka, teďko vidíte kostra Mia. No to je nějaká malá kostra, jo, tak to nevadí. Velice účinný ničitel od Kiki, který nám pomáhá. Jediná je něco větší. A tady je zase nějaká příšera. Poměrně stisněná atmosféra hry. Velice tisněme, co to velice tisněme. Tisně se cítil, se. Kdybych nebyl možná jako od věci, že tady ta hra má něco takového vyvolávat. Hurá! A, armory příště. Takže co tady boss? Armory Bloodwalker. Tak, co bych teď asi dělal? Tak. No, musím tady udělat zlíma. Sakra příšina, zatrce. Hrdně dostá. Tady jste to zrovna neviděli. Ale byla tady příšera, najdeme si ještě nějakou. To se jmenovala Gravedigger. Kopať hrobu, ano, Gravedigger tady byl. Podobná příšera, tady co nese název Gravedigger je ve SpaceXu a tady v Totritu dvojce. Prostě to není žádný robot. Nejhorší je asi to, že když se, já to podívám takhle, tak na třeba ta mrtvá tady zmizí, ne? Tady jde příšery. Počkat, tady byla, že jako nezmizí. Tak možná, počkat, je to poražená příšera, takže ten třeba nezmizí, tady to jako zmizí, jo? Ale kde blíž jde tady? A s ním, příšera, amore. Dobře, tak já to chápu tedy takhle, že když ta příšera je tedy rozmetána, tak ty příšery se rozpadají, jasně, že v Torchlightu dvojice ta příšera prostě buď to zůstane, že jako takhle zůstane, třeba ta kostra, kdyby se povede tu příšeru jako kurva, a teďka můžete zůstat nějak moc, oni nějak nemizí, ty příšery, nechtějí mizet. Když se rozprsknou, tak prostě je od nich pokoj.
A teďkon... Jasně, teďkon jsem odešel a jako jdu tedy... Takhle... Z té... Části, kde jsem byl? Tak už některé mizí, ale on se hrdina musí dostat teda do určité vzdálenosti a jak je v té vzdálenosti, tak ty mrtvoly tedy zmizí a jak se teďkon vrátím, a to je znovu s příšerami, ale jak se teďkon právě vrátím, tak teďkon... A příšery nikde zmizely. No, objevily se další. Když jako ty příšery dělají, že jako jsou mrtvé, že jsou mrtvé prostě, že jsou mrtvé, dělají, že jsou mrtvé prostě. A ono je právě to důležité rozstříší úplně, protože ona ta příšera jinak, jak hrdina odejde, tak ona se prostě zvedne, nějak to oběhne celé a zase bojovat proti hrdinovi. To mi příšery lize, jak to nějak smíš, no, jak rozdupu. Co bych dělal, bojuju, horší je to s tím, že tady prostě musím dělat úžasnou věc. Jednu úžasnou věc, no, jít pro manu. Tak co jiného bych dělal, než tady konečně tak jdem, ne? Co? Ne, počkat, pohár jsme tady. Dáme odhadu. Správně. Jdu nakupovat. Manu. Takže. To je právě jako inkouz, jo? Tak co bych tak asi... Jo, můžu trošku nakoupil. Teď mám dostatek money. Tak co si z toho tak vzít? Jakože to je... Lavička money, která vypadá jako lavička inkouzdu. Takže by hrdina byl jako pijak inkouzdu. Je pijak inkouzd. Tak to mě pak zajímalo, co je to červené. Navírek. Že tady je ještě jeden rozdíl, že tady ta modrá, tady dělá tak jakože energizující, víte? Takže má okolo sebe jiskry, které znamenají jako energii, tedy procesiální kouzel. Můžu tu stránku té věci tady nesmí opovrnout, že je to jakoby ta jiskra, za které hrdina zažává to kouzlo, právě, ale ta červená, to je udělaná tak, že ukazuje jakoby tu životní sílu, tedy tu životní sílu jako žerně, to životní síla, to znamená, že za životní je uroplní životní energii, a ne tu nic, jo, tady nějakou energizující, explodující, ale prostě tu životní, to zdraví prostě, jo. Takže, jdeme dál, co? Tady je třeba dělat, tak bych nějaký koupil. Nějaký koupil, si říkám, takže bych nějaký koupil, tak nějaký koupil, dobře, a tak fajn, takže... Já jsem tady dlouho nedělal, ale když teď u sebe nějaký mám, tak velice snadno udělám to, že... No, že prostě najdu rybí díry. A do rybí díry jeden takový dynamit hodím. A udělám výbuch. A tím ryby vylovíme. Ono je něco říká, ono je něco chtít. Já se připravím, že mi něco chce, jakože to má. A když řeknu, že něco chce, tak to třeba jim slyší. A ví, že něco chce, tak když něco chce, tak přece neví, že něco chce. Co když... Vestky schované příště. Tak zazděný. A nikdo ani nemůže, prostě je tady zazděný, tak s tím mátím, my jsme
A jako v blízkosti jsme tady jako nejladěni, jenom si byli jako malé kresky. Takže fajn bylo, no, přeji, měli to. Jak jsi na to? Tady, to si máš čas, já tady mám čas, tak si měláme tady velice příjemně uvedme, ano, a tady můžu tady hrát na spovědní, chci mi chodit povídat. Tak pojď, co to ne? Co já už mám malé toho, tak se já nebudu. Říkám bylo, no, přeji, že chci udělat, já jsem zase udělat, tak jste měl, já moc na to ne. Bylo už ne? To není, kdyby já dělám. Jasné, žití se toho nebo onoho, neví, tak bylo Walker, jak je vidět, prostě neví. Ano, odhád už někdy takový prostě bývá, takže bylo Walker, kde mu radit, myslím. Ale to je to. Další. Vidíte, že to kouzlo někde, kdo to udělal, to bylo hůř, jsem se strašně hůř. Bohužel, ty příšery, které to dělají, ty už jaksi, no tady zase. A tady to zase dělá. Tyšel vypadá, jako kdyby zachovala tam jiná věce, jako kdyby si jako nevolala nějaké spontánní efekty. Samozřejmě a nebo si úplně připustit spát se pšeny. Chodí pokoj. Co třeba tady to? Tady. Nějaká dozavřící. A jupa. To hrně to nespadá, tak v pohodě. Lozičky k nás nahoří, žáno, v nich nějaké nové uhlí. Takže uhlí, teď lozička, tady růžeme. To je nějaká zvláštní chemická reakce, ano, všem ve skutečnosti je to samozřejmě věci pravděpodobné, že něco takového tam bude také, no jistě. Takže, co třeba... Takže by tady byl, mě zajímalo černý pomerán. Černý pomerán, že to byl pomerán, a to byl černý, že byl černý prostě. To by mohlo být dobré, co víš? Černý pomeranč, černý pomeranč, ne mechanický pomeranč, ale černý pomeranč, nebo byl černý pomeranč, tedy s těmi bílými žilkami, jenom že by byl černý, ne oranžový, že by to bylo černé, ale kdyby tam byly žilky, kdyby něco tak vylepěl, myslím, že by to bylo Photoshopu. Já jsem něco kroptěl, taky si skončil do Photoshopu, tak jsem to měl. A nic takového Photoshopu vytáhnu, prostě jsem měl jednou z takového možná přijímací na černý pomeraní. To už tady řekli, jak by byl úžasný, ten by byl určitě úplně kyselý, prostě kyselý, kyselost, kyselostí. Horší než kyselé zelí s vepřokladnou zelení. Jak jsem říkal, vepřek jedno zano. Ha, tady je truhla. Jak si k ní asi tak dostanu? Tak hrdinu nemohu nějak teleportovat. Třeba se tam dostanu, tak už to vidím. Tak co? Já jo, jsem tady. Co to bude úžasného? Tak to jsem přesně myslel, to jsem přesně myslel. Tady to znamená, že tady zase nějaká z těch příšer. Jak to jsem dostal? Jo, a rukou jsem. Když jako to ty svý nějaký elektrický fuse light, jak to, že já tady ten fuse light prostě nemám, já jsem chtěl fuse light. No počkáme, to možná nějaké nekou, že tady fuse light, ale tady ten fuse light, a tady je příšera. Co to je? Kivilta? Je, příšera kivilta, já už víš, že příšeru kivilta. Kivilta. Tak to je nádherné, a příšera. A mi schodil ještě. Schodil, kam mi schodil. Prá. Ten zazdění. Goat. Kdo je to? Luzer, jak jsme jmenovali. Teď ti přišel tady jenom pustit. Myslím, že teď pustím, že bude všechno dobrý. Jako přijde znovu, jo. Já to budu, když jenom nevíš, proč. Co je to za ještě, co za peklitost. No tak na kouštím. No tak aspoň řeknu, tak prostě se trávám v tom, co řeknu, tak prostě v tom, co chci sakra, tak co bych mě udělal. Tak dělám asi to, že ničím příšený. No tak to je třeba Melhem, nebo YouTuber Potion.
co je dopadný, co ještě nevším, co ještě nevším, tak já nechám tady příšery. Příšery. Musím ti nechat. Tak se bych dělal, dělat konec dobrý, takže jdu za hvězdičkou. A mina. Takže skvělně. Kdyby si někdo náhodou myslel, že hrají jednou hru než jakou hru, tak já bych řekl, že teď mi přišlo to jako nespodobné. To, že když jsem ve spěžeku, tam předtím ničil, tam jsem dělal, tam jsem dělal to, že jsem tam, že jsem mi tam něco vyskytl, já jsem chtěl říct, že teď jsem si vzpomněl znova na ten spacek a že to byl ten Grave Digger. No, takže to byla ta příšera, jasně, tak to je v pohodě. A tady byla mina. Oh yeah, tak to je velice podobné. Je to jakoby v jedné hře, trochu jiné zpracování, to samé. Tak to bych měl řešil, tak v pohodě. Je to takhle asi normální, dobrý. Dobře. Takže jdeme za hvězdičku. Konečně. A ty příšery pomůžu, že tam nechám, protože taky musím brutálně ničit. Když se zůstím na hvězdičku, tak za hvězdičku. Vždycky. Co můj další. To celky nevím, co mám, ale tak tak, takže. Čest. Fajn. Jdeme se tady teďkon vypařit, co? Hrdně se vypaří, já také. A uvidíme se zase něco blížej té hvězdice. Come on, Barbie, let's go party. Barbie, skeleton Barbie, kdo to kdy měl? Růžová skeleton Barbie. Let's go party. Ale leda tady nějaké zelené světelko. Tak co, zelené světelko? Nic. Zelené světelko nic nedělá. Tak. No nic naplat. Jsem od hvězdičky ještě pořád moc daleko. Takže, no, jdeme si tam zase přesunout. Hvězdička bude už asi na Hvězdička bude už na lese. Můžeme si kotku. Musím kousek popojít, takže když chcete kousek a to je tady. Tak co? A tady je nějaké oko. Takže? Hvězdička se přesuná, tak to si musím přesunout. Také. Tady je. Co je to za příšeru? Valkorin Hunter, tak to ogrosko, borba si tak stejně velký kiky, tak tady máš příšeráka teďka, můžeš se ulovit, sníst na potom, ale asi si to chceš. A jaký drzej, si myslíš? Nebudeš trot, takže kiki se postará, v pohodě, to je můj pet, to je holčička, jasně, pojď kiki, jdem, jo kiki, a kiki, to, nejde to moc do tady, tam. Z
jsem jenom chvilku zadřenech. Já jsem si neprnul, že bych musel zadržovat, jak třeba nedělám věd, bych kvůli skvěl uprnil, ale... Prý to je nějaká zvláštní možnost, jak si vyvolávat holotropní dýchání. Holotropní dýchání, teda že nějak zadrží dech. Nebo že když má třeba vztek, takže zadrží dech. Tak to funguje také, že když zadrží dech, takže když je naštvaný, tak na chvilku zadrží dech a uklidní se. No je to fakt. Tak ať si kdo chce vybere, co chce. Holotropní dýchání, proti naštvání zadržení dechu. Třeba když se potápí, no, když se zadržím herek, když je na pohodě, ne, vlastně jde. To není asi znovu, no tak, no, tak dlouho by asi nešlo to tady. A, tak se třeba asi nežrink. Asi když piju, tak zadržím dech, to co no, příště dýchá ten. No, tak příštěný. Tak se to zraje, tam příštěný a jdu tě odkolí. Tak se příštěný, dobrý. První. Když podívám na kostru, jestli má zlomeninu, nemá tady jenom rengen? Má rengen, no. Kostru má asi nějaká, no, moje pohodě, jako, tady drží, ale no, tak přišlo, jestli bych třeba neudělal rengen, tak mě tak napadlo teďkon, že bych použil třeba tady tu zbraň jako rengen, ale třeba bych přes ní dal strom a taky zrengenoval, to spíše, protože tady třeba příšera, ne příšera, hrdina dokonce, no příšera to je červená, hrdina je modrý. Takže co kdybych používal prostě vždycky nějakou věc jako rengen, takže bych udělal třeba kostře kontrolu, jestli nemá něco zlomeného, tak bych ji třeba dal do nějakého oblečení a kostra by na ní vidět, jestli má něco zlomeného nebo ne, dala by hávu a prosvítala by. Tak to by byl tady asi pěkný duch, ale je fakt, že ve hře Torchlight 2 věci, prostě jak můžete vidět, ten rengen dělají. No a prostě někdy se stane, že nějaká věc třeba na rengen zase dělá rengen, strom třeba dělá rengen. A pak zase to dělá nějaká jiná, co to dělá také, že prostě věc, která by jinak zakrývala hrdinu, tak ve hře Torchlight 2 dělá rengen. Tak to je krásné. To je krásné. Takže... Jasně. Vy mi nevěříte. Tak ona mi říká kostra v pořádku. Bohužel zmizela. Ale ona se zase objeví. Tady jdeme na nějakého bose. A tady... Tady jdeme na nějaký troll. Takže kostra je tu s námi. Kostra má to zvláštní štěstí. Že jak si nepotřebuje nějak zvlášť extra kvůli věc, že prostě je tak nějak svítící i bez rengenu, prostě chodí, svítí, není ničím nějak zakrytá. Takže třeba... Ne, to se nemyslete, že bych nějak ztrácel řeč. Já jsem tady pořád lidičky. A hrdina se ocitl v jakémsi podzemním labirintu a tady je dák. A jiná věc je,
že jakýsi krásný ornament. No, musíme jít tento labirint vyčistit od zla. Takže bychom šli. Já musím jít nakoupit. Rek 20 money. No. Tak. Co třeba? Ghost. A teď to nehodně nám pobíce nám. Vyhrně nám moce kvůdlit. Oh yeah. Co to je? Radíme se na zpátek. Tak. Jdeme na to. Což? Zvláštní tady ta věc, co by se tak mohlo být, tady tahle ta věc. Mně se to jako celkem líbí, to je tak zvláštní. Tady to zvláme. Spektrální. Jak ten Spectral Dragon King dělá právě to se to jaké se ti zuby. To je pěkné. A to je lepší.
masakr, to je dneska, jak svítí. Tam budeš, nic bude. Co ty dělá? Jako by si to dělá, jo? Takže jako myší mu jako takhle přijíždět příšery? Udělat blik. Kdyby ty konce jekal na prázdnu, tak by mu to neumíral. To by bylo dobré, co? Nebo bych chtěl takhle jako věci, že kdybych tady třeba mlátil do země, to by byla nějaká příšera, která by dostala ramáš, takže on mi dostala také. Tím prokletím. No i poště by mě nebýt správně, že by to mělo v pohodě, že když to jen někom půjdu, takže... Takže příšera stejně neví a za chvíli bude vidět už vůbec, i kdyby něco věděl. Já stejně ho nám nejde mluvá, co příšera já nebo ne já. Já jdu příšeru zničit, škoda to může, já to. No, jako ne. Tak, a pak to tu máme. No, pak jsem řekl. Rozebíjá se to, to by bylo příště, rozebíjá se to. Ne, ne, vypáč, příště. Ne, vypáč. Opět vedvou to, tady to musíte. Si nejmenu. Monstres, monstres. Jak jsme se asi chytkotáte. Já se asi chytkot. Já se asi pínu. Já se asi pínu. Čeky. Co to? Co to? Co to? To je zpípa, jo, to z něj rodí, to je z toho. Luxus, to je pěkný. Tak co? Tady otevřeme nějaký prostor. Budeme nás zabět příčený. A ten prostor tady, to mělo být asi... Když ta truhla teprve sjede, sjede. Ale ona sjela nějakou něco nejme. Nebo tady jde jít dolů. Takže si uvidíme tady ty šipky. Tak každopádně. Šipku. Jste tam viděli předtím, která směřovala dolů, teďka směře nahoru, to je tím, že já jsem tu šipkou. Tady jde vchod, prošel. Takže každopádně, kterou můžete vidět, je, jsem tady nové, no, a tak pokračujeme odtud, já nevím, co jsem nechtěl dělat, nic zvláštního tady není, za chvilku tady bude zase hnovat na příšer. Takže, tady jsme se přesunuli až k nějaké finální příšery, takže, tak jdem. Já jsem postoupil na levo, to je nějakou věcí, ale nevím. Představě něco nepotřebuji, nějak natáčet. Já jsem vstupuji na levely. Ale byl tam aspoň nápis. Já jsem postoupil na level. Tak ta příšera tam dostala. Dobrá, takže to už půjdu. Tak jo, příšery popadí. Lampermone, tak je to na sam. A myslím, to města pro Lexi. Ale hlavně myslím, tady ta ramena hrdina bude moc, to si jako může. Naštěstí žádnou neschodím. Ok,
pokračujeme tady v plenární věcí a z tady těch zbytečných dobrá a jdu dělat chpaťány, protože kdybych ty věci identifikoval, tak bych samozřejmě získal pěkný obnos finanční třeba, protože ty věci jdou samozřejmě prodat zase jako dost peněz. No, tak jak na to koukám, to je nějaký neře, tady to není to samé, dobře, takže to takže tady můžete vidět, že třeba zlatá, legendární, unikátní dokonce věc právě stojí 530 zlatých, to je málo, a já tady třeba tu věc prodám za málo, a tady ta ramena bych prodal za 410. Takže vidíte, že zase takovou moc po té měnitě částce by měla být ohodnocená, prostě že nějak zvlášť moc lepší není, je to fakt. Nějak zvlášť musí být ohodnocená není, jo. Ale já ji dám pryč, asi nebudu schraňovat, ať už nemusím jakkoliv, zase po té stránce tedy čarovné, jak dokáže tedy dodávat hrdinovi na té účinnosti. Každopádně Outlandromy. A Outlandra já nemám, já mám Berserkra. Jinak... No, jdu tady schovat tak. Jdu tady schovat, třeba... Do truhly, to mají ty postavy společné. Uvidíme si třeba někdy natáčet skrz Outlandra nebo nějaké hlavní vody z Outlandra, nebo co bys natáčel z Outlandra, nevím. Jedno tady jsem Berserkra a jo, tady je to, že potřebuji dát pryč právě ty věci tady. To by bylo, že si ten kámen, který je v té věci, takže já mám pryč tady tleso, mám pryč. Věc, protože to je kámen. Tak. Takže. Takže tady je to jasně. Já jsem na pyň. Vydá. Věc je zachráněna, ne zachráněna věc, ale tedy kámen, který bude věci, že je zachráněný. Takže... Skvělé, skvělé, skvělé. Já jenom teď musím udělat krasomic. Ten kámen použít a budeme zase pokračovat. Jako tady ta ženská míře, jako že tady jako pistolí stří na skřety, nebo on to udělat za chvíli zase. Že tak, tady takhle stojí, tak. A teď, já, dobře, je tam měří, no. Bude jako střílet, fajn. No jo. Musím mít prát věci, co měl u sebe. Pet. A pokovat vím, tak samozřejmě ten má věci tady, tak si dát pryč. Yes. Takže aby mi to netrvalo moc dlouho, tak já to dělám tady dobré, a už to nebude dřemat a vydáme se zase do hny. Jak bysme tady v té koncech mohli pokračovat? A, za hvězdičkou. Hele, duch, duch, tak já ho zničím. Tak já jsem zničen. A nějaké zvláštní ukazy si tady objevily? No dobrý, jdeme za hvězdičkou. Se zastaví to světelko, tady nějaké světelko. Musí to poletí. To bylo asi trošku vedle, co? Ale nechci dělat světelko, jako nevím, že se ještě tak léta. Jako, co chci vidět dělat. Já to světlo.
Ne, co má to světlo? Muchy tady za sobě byly. Tak co? Udělají nějaký zvláštní metrixový kód, jak se rozpadne. Tak jsem rád, že mám aspoň na chvilku pokoj tu pínu. Ale abych udělal to, že udělám elixíry. Tak fajn, dobrý. Můžeme teď v klidku pokračovat zase za hledečku. Já myslel, že jsem byl ale někde jinde, teď. Ne, už je to akorát. Takže já tady budu chodit jako nějak dokola nebo co? Tak jsem za jednu hrdičku šel, ta druhá zmizela. Jakože chodím z lokace do lokace, a tak jsem se cítil nějak záhadně. Dobře, není problém. Není problém. Tak to snad přijde. Tak, jezdí s mupem. Sice to vypadá všipně, legračně, ale je to fakt účinné. I'm very slow! Co rozeběhám? Kde se běhám? Tak jenom. Nejrůznější svědomí. Nejde. A tady má spíš dobu kamarády. Viděl, kdo to má kamarády. Ha, a tady nějaký hrub, to svítí. Tady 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 světluš. Světlušky.
To je zajímavé, hrdina je tady takhle, jasně, že jakoby to běžící postava, takže on je pro mě nevelká, ale tady je to udělané tak, že prostě nějak vysloveně, když jsme to nějak předtím, tak to nějak nešlo. Udělat tak, aby to zmizelo, takže tam předtím jak běhá, tak on jako, tady co zjistí takhle změněné, že prostě takhle jako chvilku běhá vždycky, pro mě velká, ale přes tu překážku, tu rengenovou, že pod rengenem, to vidíte, je to vidět, že běhá jako, by prostě jako ta postava, ne velk, pod rengenem, ale ta postava jako taková. To by ho pora dobrý. No nic. Tady je nějaký boss. Takže jdeme na to. Musím ho zničit. A tak to už jsem zničil. To je ten boss, jak tady byl předtím. Tak nevím, proč jsem se nějak záhadně ztratil a dostal jsem někomu úplně pryč? Nevím. Mě to nějak nevadí. Já nevím, že jsem tady byl a nějak jsem se odsud tady musel dostat, tak já nevím, proč to dělám ještě jednou. Já jsem tady šel za hvězdičkou a nikomu nezvedl nějak se špatně, takže proč to tady tak udělané, nevím. No, asi jsem nedával pozor. Tak to mě budíčky někam stáhly. Dělat. Správně by to mělo být. Teď. Tady takhle, že tady projdu. To jsem už tady očistil, žádný další příšery se to neuplňují. Tady kopovat samozřejmě dál, tak se pořád příšery budou udělat další. Čím více se přibližují ke konci hry, tak bývají příšery těžší a těžší. Ale... co se má koupit? Takže lidi, když tak já stojím s vámi pro teďko, musím už rozloučit, když tak chcete trochu toto video ohodnoťte, dejte mi komentář pod Nerder, když tak, mě je Redger, hrdina se jmenuje Guaranir, takže určitě ohodnoťte, no lidi, tak pro teďko je to všechno, takže vidíme se v dalším díle, hraje za Berserka, Takže to je.